Ahoj všichni, vítejte na mém kanálu o vaření Food Discoveries. Nenajdete zde nic jiného než jenom samé dobroty. Tento kanál je překlad mého oficiálního kanálu Food Discoveries, který je v angličtině, na který naleznete odkaz v podpisu tohoto videa. A prvním videem, kterým začneme, bude pomerančová omáčka, která tak nějak přišla k životu před pár lety, když jsem chtěl udělat nějakou dobrotu pro svou přítelkyni a doma jsem měl v podstatě jenom pomeranče, nějaké maso a brambory. A sice maso není hlavní hvězdou tohoto videa, ale taky budeme nějaké potřebovat. Jako nejvhodnější mi přijdou, že jsou krůtí prsa, kuřecí prsa, nebo taky hodně hezky odleželé vepřové. Jak poznáme hezky odleželé vepřové, vám ukážu během chvilky. Zatím si nakrájeme maso na kousíčky, drůbeží na medailonky, trošičku osolíme a takhle se pozná, že maso je pěkně vyzráté, že když do něho šťouchnete prstem, tak vám tam ten otisk zůstane. Pokud to zaprší zpátky jako houba, tak to není úplně nejlepší. Maso z prudka osmáhneme na trošičku oleje, ale ne moc, aby nám to neskazilo máčku, pokud možno v nějakém nepřilnavém kastrůlku. Zase malinko osolíme. Stačí 2-3 minutky z každé strany. A mezi tím, co se nám dělá maso, pokud máte šestý smysl na hlídání, rychle si připravíme 2 cibulky nakrájené na kostičky. Na velikosti tak ani nezáleží, protože později budeme omáčku mixovat. Já vždycky, když maso olestuju, tak si ho odložím stranou do nějakého kastrůlku pod pokličku, aby pokud možno vychladlo co nejméně, ono se pod tou pokličkou tak ještě trošičku dodělá. A do toho samého kastrůlku, ve kterém jsem usmahnul maso, nepřilnavého, si dáme cibulku. A co se tady stane, že kyselost té cibulky nám krásně odvaří ty skaramelizované šťávy ze dna kastrůlku. Podívejte, jak krásně zezlátne. Cibulku v podstatě potřebujeme jenom zprůhlednit. A mezi tím, co se nám dělá cibulka, se můžeme přesunout k krájecímu prknu. Budeme potřebovat 6 velkých pomerančů, nebo respektive šťávu z nich. A takováhle malá mašinka na odšťavňování citrusů je skvělý pomocník. A ze všech 6 pomerančů mě osobně vyšlo zhruba 580 ml šťávy. Chtěli bychom minimálně toho půl litru, takže pokud nevychází, tak přidejte jeden pomeranč navíc. Šťávu si slijeme stranou. Dužinu v omáčce moc nechceme. A nyní všechno tu šťávu nalijeme do cibulky. Ta cibulka není skaramelizovaná, to je jenom tak pěkně tmavá z toho, co se odvařilo ze dna. Jak jsem říkal, dužinu nechceme moc v omáčce, ale aspoň trošičku potřebujeme. Já jsem přidal dužinu pouze z půlky pomeranče. Potom budeme potřebovat 800 ml vody a na vysokém žáru přivedeme k varu. Omáčku přisolíme. Přesné množství soli záleží vyloženě na člověku, protože každý má toleranci soli úplně někde jinde. Co je přesolené pro mě, může být nedosolené pro někoho jiného. V tomto momentu přidáme do omáčky všechny naše bylinky, takže to velká lžíce oregana, velká lžíce bazalky. Já používám sušené bylinky. Čerstvé bylinky by byly samozřejmě lepší, ale ne všichni mají přístup celoročně k čerstvým bylinkám. Dále velkou čajovou lžičku z kořice. Dvě velké čajové lžičky sladké papriky. Nepoužívejte prosím vás pálivou. Ze své zkušenosti to není úplně to nejlepší tady pro tento recept, i když já mám pálivé hodně rád. A jako poslední čajovou lžičku estragonu. Omáčku promícháme a přivedeme k varu. Tento krok velice záleží na sladkosti nebo kyselosti vašich pomerančů. V mém případě bylo potřeba doslazovat 1 velkou lžíci cukru. A omáčka by se měla vařit minimálně 2 hodinky pod pokličkou, aby se cibulka pěkně rozvařila. Pokud se budeme snažit urychlit, tak cibulka nebude dostatečně měkká a ani při mixování se nám pořádně nerozbije.
Přidáme nazbírané šťávy z masa ze dna kastrůlku, který jsme měli stranou. V žádném případě tu dobrotu nevylejte do odpadu. Když už máme omáčku hezky provařenou, cibulku měkkou, všechno koření a bylinky se hezky spojily a provařily dohromady, přejdeme k dalšímu kroku, a to, že rozmixujeme omáčku ponorným mixérem, pokud možno, úplně do hladka. Ochutnáme a v tomto okamžiku se vůbec nebojte, protože omáčka bude trošku ostřejší. Ještě během chvilky budeme přidávat půl litru smetany, která omáčku nádherně zjemní. A v mém případě bylo potřeba malinko dosolit. A omáčku je samozřejmě potřeba zahustit, aby nám krásně přilnula k příloze, ale i k masu. A k tomu nám dopomůže zhruba 150 až 180 gramů jížky, samozřejmě světlé. A pokud na někdo neví, o co jde, tak je rozpuštěné máslo ve stejném poměru s moukou a malinko zasmažené. Přidáme do omáčky a jak jsem říkal před chvilkou, nyní přijde na řadu smetana. Můžeme nalít přímo do omáčky, ale já si smetánku rád vyšlehám do šlehačky. Ona nám omáčku krásně nadlehčí. A jako poslední krok, aby také bylo vidět, že se jedná o pomerančovou omáčku nejenom podle chuti a vůně, nakrájíme si jeden pomeranč na malinké kostičky, zbavíme se veškeré té hořké slupky, já si také rád nechám stranou ze 2 nebo 3 kolečka na ozdobení na talíři. Ochutnáme, v mém případě bylo potřeba ještě dosladit další velkou lžíci cukru. A kousky pomeranče přidáváme až úplně na konec, aby se nám nerozvařily. V této chvíli už máme plotnu vypnutou, už nevaříme dál. Samozřejmě bylo potřeba dát omáčce ještě minutku, aby se hezky spojila s cukrem. A těch pár kostiček pomeranče nám tam taky udělá malinko rozdíl, takže potřeba ochutnat, dochutit. Troškou soli. V tomto okamžiku už je to hodně na vás. Ale z vlastní zkušenosti mezi perfektní omáčkou a dobrou omáčkou je vždycky rozdíl jenom špetka soli. A podávat můžeme s bramborovými chipsy, které vidíte ve videu, nebo s knedlíkem, s americkými brambory, vařeným bramborem, ale také těstoviny nejsou špatná příloha. Maso můžeme ozdobit plátkem pomeranče a já už jenom doufám, že tento recept vyzkoušíte, že vám zachutná a pokud se tak stane, tak prosím nestyďte se sdílet a každopádně zkuste nějaký z mých dalších receptů a pokud vám i ty zachutnají, tak doufám, že kliknete na tlačítko odebírat a neunikne vám žádný jiný další v budoucnu. A teď už jenom dobrou chuť. Bon appetit! Pomerančová omáčka s věnováním pro mého taťku, který ji úplně zbožňuje.